Se no, nemůže... Řekl dveře. Čau Honzo. Ahoj Lukáši. Pamatuješ si, jak jsi tady před 14 dny byl? To si už nepamatuju. Nepamatuješ? To nevadí. Nepamatuješ si, jak jsme zapadli? Já bych si hrozně nerad pamatoval to, že jsem řídil tohle auto. A že jsem si vyrazil dech. Ano, to je... Mimochodem doteď mě bolí záda, protože jsme to rozebírali. Ale Honza tu byl před 14 dny a oba jsme dávali na Instagram fotku. Nechápeme, z jakého důvodu se to stalo, ale očividně vás ta fotka bavila, protože ty říkáš, že to je jedna z nejlakovanějších fotek na tvém Instagramu, že? Jako za poslední dobu 100%. A tak u mě taky. Takže... Já to chápu, protože je zima a lidi prostě chtěli zahřát, tak je potěšila fotka Miaty. Aha, to mě nenapadlo. No. Vidíš to? Každopádně, pokud jsi tu fotku viděl, mě určitě zajímá, proč to tomu tak je, jestli to je kvůli tomu, že to je Miata a je v ní teplo, nebo jestli je to bizarní křídlo, nebo se ti prostě líbilo, nebo jsme zapadli. No, ale to je jedno. Prostě dneska si přijel zase tady do Beskyd na čerstvý vzduch trošku. No jasně, a jako musím říct, že Lukáš se v poslední době hodně mění. Už to není, že by si měl jako BMW garáž, ale teď jsem přišel, normálně tam byl kadeřnický salon, střih u Lukyho, no, takže kdybyste někdo byli z okolí Frenštátu. A dobře jsi ti to střihl, ne? Jo, je to moc pěkný, je to moc pěkný, takže... Já se snažil, ta vlnka zůstane. Jo, takže kdybyste byli z okolí Frenštátu, tak střih u Lukyho.cz, všechno vám prostě na té dílně udělá. Ale dneska to nejsme o tom, že jsme stříhali, protože jsem tě ostříhal. Ale mohl bych tě ostříhat na konci tohohle. Ne, to je dobrý, to je v pohodě. Já bych tě chtěl ostříhat, Honzo, ale... Co? Ne, ty spíš u nás, Krefty, on spí dneska vlastně u nás, že? Já jsem dal Michalovi jako dárek vánoční, normálně nůžky, jako kit do jeho auta, protože Michal máš má taky MX5-ku. Máš je tady? Nemá. Bohužel. No, škoda. Bohužel. No dobře, ale dneska si půjdeme zajezdit, protože minule jsme tady byli fakt úplně naskok, jsme si jenom zajezdili tady kolem baráku a dneska tady máme uzavřený plácek a máme tady i tuhle nabušenou Miatu. Tada! Kamu, já jsem byl teďka na benzínce tankovat a pán prý, to je dobrý sporťák, to má asi hodně koní. A já, no víte, to je jenom 1.6 a on, jo, říkám, jo. Na sněhu minimálně 1000. Ale jako je pravda, že teďka tam na tomhle povrchu může dát 3-4 a furt to jede. Každopádně, spousta z vás, ani ty pořádně ještě Miatu neobhlížel, ty si do ní jenom sedl a jezdil si s ní. Má nový šram, můj kámoš mi to poslal do stromu. Aha, nice. Takže dostala z téhle strany. Teďka nedávno jsem byl jezdit s Honzou. Dveře promáčkle. Ale ne se mnou, to je důležitý říct si. No, to je jedno, dneska budou promáčkle druhé dveře. Já jsem se k tým Miatě choval tak hezky. Minule jsem ti ani jednou neškrábnu, on nic jsem jí nevzal. Povíme si dneska, jo? Já jsem na to strašně zvědavý, kámo. Já se nebojím. Ale já se bojím o moje auto. No, takže, jako další tady máme tenhle nádherný bizarní headcutter, který je nutný kvůli přítlaku. Honzo, počkej, neblbni. To je PVC? To je plast? To je hydrokarbo hliníko. To je normálně plastový. Je, no, tak co by si čekal, kámo? To bylo k tomu autu. Ale vypadá to já bych jenom bizarně. Důležitý říct, že tohle bylo k tomu autu. A Lukáš měl tu možnost to na to nenavrtat a on si, to na to navrtal. Já jsem si hrozně chtěl dělat takové ty fotky, jak ty holky sedí za tím křídlem. Jakoby takhle si sedneš. Víš, jak oni si to dělají na Instagram. No dívej, Honzo, já každopádně mám takovou svoji tradici. Okay. A na Miatě, jakýkoliv crash si zapisuju datum, kdy se stala hodinu. Tady to byl náraz. Okay. A dívej na ten nárazník. To bylo už po bývalém majiteli, ale já jsem mu to trošku přidal. Jak já si říkám, že když jsem tady byl posledně, tak to nebylo tak hrozný. Tak nebyl tak oškrtaný. Ne. Ale víš, že mě ty volky si baví z drift projektu. Mě taky. Každopádně někteří Miaťáci budou říkat, že proč se k té Miatě takhle chovám a proč je rozbita. Já jsem tu Miatu koupil pod 30 000 korun, což je divné. Je to tak, motor žere víc oleje než benzínu a jede tak... Jak kdy, no. Ale na sněhu jede vždycky. Na sněhu jede vždycky. Jdem jezdit? Jdem jezdit. Já řídím? Jo? OK, dobře. Tak jdem jezdit. Důležitý taky říct, že tady napadl
jako maličko sněhu, ale je to kompletně zledovatělý, takže možná to pošlem do svodidel. No, svodidla jsou tu pneumatiky všude, takže... Víš, co se stane? Ono skočí do těch pneumatik a tam je tam zůstane. No, tak ji tady necháme ale a půjdeme točit něco. Domko tu Matuson a ten nás vytáhne. Jedem? Jedem. Kámo, tohle, víš, proč tady není elektřina? To je kvůli tomu, aby si mohl nabušit ruku, když chceš jakoby vystrkovat loket z okna, tak ty si, víš co, úplně to stáhneš dolů prostě a pak máš tu nabušenou ruku a dáš si ji ven. To nemáš, že? Ty ty máš elektřinu. U Honzové okna jde úplně extrémně těžko. A to napumpuješ a pak jedeš, chápeš? Krefty, on mi chce rozbít miniaturu. To bych si nikdy nedovolil. Já už jsem by pochopil, proč jsou ty joky na tom miniaturu. Podívej se, když chci zařadit. Jak blízko máš svůj nohu. Máš? Nebezpečně blízko. Skrefty, co na to říkáš? No nic. Jedem. OK, tady opatrně. To je spíš krasobruslení. Jako jo, no. Ale musím říct, kámo, že to zvládáš skvěle. Jako minule, když jsem tady byl a ze srandy jsme prostě vzali tu Miatu, jsem říkal, že jako bávo nebylo přezutý moje, tak říkám, tak pojďme, pojedeme prostě oba dva v Miatě, pokecáme, projedeme se spolu. Já jsem si to vzal. Příjemně mě to překvapilo. Tím, jak to je vlastně hrozně maličký auto, tak s tím jsem schopný fakt jako projet úplně uzoučký zatáčky, ale uzoučký cestičky. Ale zablbneš tady, víš co? No jasně, tady bych si za Českou neudělal nic. Jako v tom mě to baví, že je to fakt maličké a je to hravé. To je ten největší výhoda tohohle auta. Počkej. Tohle je nejhloupější věc v Miatě. Kamo, tohle je fakt jako špatné. Ty když chceš otevřít kufr nebo nádrž, tak musíš otevřít tenhle kaslík, který má otvírání tady. A tady jako prostě takhle si zlomíš ruku, protože to tlačítko je tady vzadu. Je to úplně nejhorší. A víš, co je hlavně úplně dokonale? Co? Já strašně rád jezdím s loketkou jakoby takhle, že? Protože je to pohodlné. No jasně. A teď když máš pití. Ten cup holder, jo, OK. A tady je co? Tady je prostě volný prostor? Tady je nic. A tady? To je touchpad na počítač. Proč nedal cup holder sem? Nevím. Tohle je touchpad na palubní počítač. No, protože bys to mohl řadit. To by bylo asi divný. Jsme tady udělali novou cestu a bude se jezdit takhle obloučit. Honzo, pojď! OK. Dobře. A. Oh. Tady! Kamo, dobře! Jdeš za mnou? Jdu a viděl jsi to, co jsi dělal? Jo, byl jsem tam kousek. To bylo hodně dobré! Já jsem chtěl totiž Lukášovi sundat to křídlo, proto jsem byl tak blízko. Děláš si srandu? Kamo, já nevím, jsi debílek? Co to dělat ještě jedno? Ne, co děláš? Ty jsi jako úplně retard, nebo... Kamo, to nic není. Ty bys si viděl, jak mi tady jezdí s Honzou. Dáme si střechu dolů. Protože přes toho sněží. Můžeme jít na výlet. Tak tě pádeme, já si vydá tohle kapuci. Proč? Kamo, to topí. Strašně to topí. Pojď, zvedni topení a jdeme. Yeah.
Křoví, natrhám si kvítka. To začíná být hodně zlo. Hodně uklozené, hodně. Miata má nevýhodu, že musíš fakt točit, jakože do extrému. To ale já když tady to budu točit, tak mě to rozklouže. Všiml jsi, že když tu Miatu dostaneš do otáček, takže tomu zesvětlí světla? Fakt, jo. A na drop to pohul, kámo, normálně to tady... A na drop co? Na drop to pošli do hoven. Daj boj trochu! Se mnou nemůžeme! Kamo? By mě zajímalo, jestli máme zadní narazník třeba. Chceš se jít podívat? Ne, nechci, kamo. Tak se pojď podívat. Ne, já nechci. On furt dej volky, zdej volky. My jsme jeli a to byly takové rány. Kamo, že tomu jako vůbec nic není. Ale jako vůbec. Co to bylo? A jsi to slyšel ty rány? Jo, ale tak to vezmeš trochu pneumatičku. Nic? Tak běž řídit. Jo? Začal tvoje video a já zatím jezdím video já. Ale ty jsi přijel proto, aby jsi zajezdil. Jo, to je pravda. Já to mám volant, to není fér. Tak jedem. Ty sedíš tak blízko? No. Okej, tak já si sednu trošku dál. Kamo, tak ty sedíš jak benzinkový tuner. Kamo, chceš mi říct, že tady můžeš sedět někde vzadu? Podívej se, já sedím úplně vzadu. Kamo, já si dávám aspoň takhle trošku, já si můžu sklopit sedačku. Protože tady to auto je fakt malé. Tak tady to taky hodně klouže. Otevřu okýnko. Proč? Ať na mě fouká ten vítr. Kde ten tady. Petrovej ten ne, kanál? No to nevím. Ale to je ten, co jsem trefil, no. Ale musíš po dnešním ježdění uznat, že Miata je řidičky super auto. Je to tak, nebo není? Kamo, je to vynikající auto. Kamo, to je... Ej, kamo, to je jenom hromada asfaltu, chápeš to? Kamo, Volkis. Ne, to nedělej. Prosím.
Chápeš? Loket v okna. Au. Kamu? A tak dej mu dveře, ne? To říkal. Ale tak já mu to nechci platit, že jo? On má celou tu jednu stranu rozbitou. Tak? Jo. Kterou? No, nejsi jistý. Tuhle. Jako není dobrý, že on jede před náma. Není dobré, že nemáme sekund. Řekl dveře. To bylo blízko. Dobře ty. Tohle nedopadne dobře, Ježiši Kriste. Kámo, my jsme malým trefili Honzu a pak jsme malým trefili strom. Hej, to bylo fakt těsně od Honzy. To bylo hodně. Pole, dobrý. Dejte dvojky. A ta dvojka už je hodně rychlá. Musím říct, že se toho nebojíš, Honzo. Ne. Všímám si. Ale já jo, já se toho trošku bojím. Kamo, ty jsi jak nezastavitelná, neřiditelná střela. Kamo? Už by stačilo, ne? Já nechci mít rozbité auto. No dost. Tak jako, já bych se tě dotknul, ale ty jsi říkal, že nechceš. No tak... Má to vůbec cenu ježdění bez dotyku? Vaše babka, tam dotyku bude řád. No jo, dneska bude hodně dotyku, babka. No nic, já bych toho nechal, hoši. Asi jo. V nejlepším je třeba přestat. Okej. Okay. Co jsi chtěl dělat? Co? Jsi chtěl dotýkat? No Miaty, Miatou. Aha, já jsem si jako tam takhle si chtěl dotýkat. Já ještě nemám Miatu, Lukáši. Není k tomu daleko. My jsme trošičku uvažovali, jestli by nebyl úplně dobrý nápad použít Miaty do drift projektu. Ale těžko říct, máme víc variant. A skrýš tomu by se to samozřejmě líbilo. Honzovi by se to líbilo a... Lukášovi by se to hodně líbilo. Já mám Miatu, takže já už to vlastně přizpůsobím. Ale každopádně dneska super ježdění, ne? Bylo to fajn. Jakože... Musíš uznat, Honzo, veřejně, že ta Miata není až tak špatná. Já bych jenom rád řekl, že jedeš 1.6 se zavařeným diferenciálem na sněhu, kde to opravdu není tak špatný. Akorát je důležitý říct, že tohle by si na asfaltu nebyl schopný v žádném případě udělat. Pokud nemáš turbo. Přesně tak. A nebo nitro. My jsme trošku uvažovali, že bychom do toho dali nitro. Každopádně... Díky, že jsi mi nerozbil Miatu, jenom tak decentně upadl mi nárazník. No a jak ti upadl nárazník? Tam je upadlý nárazník. Ale prosím tě, Lukáši. Honzo? Je upadlý... Dneska jsem ho spravoval, je tam upadlý nárazník. To jo, ale tak to mohl řídit zrovna Lukáš, jo. Všichni víme, kolikrát Honza dneska naboural můj Miatou. Právě. A kolikrát dal Volkis. Ale jako fakt, podle mě poměr cena výkon, je to sranda. Hlavně na asfaltu to drží a má to stopu, jako funguje to auto. Je to halus. A hlavně to křídlo, lepší aerodynamika. Právě, hej, to všechno, všechno je všechno to funguje spolu. Všechna ta fyzika a všechno ta chemie a všechno k té Miatě, to je jenom o tom křídle. Tak, to prostě bez toho křídla Miata nefunguje, s tím křídlem funguje fakt dobře. Křídlo z AliExpressu, doporučuji. Chromovodíko, aluminium, materiál. Skvěle to funguje. Každopádně, díky, že jste dívali na tohle video, my asi skončíme a půjdeme spát. Něco takovýho. No jako, já nevím, já jsem uvažoval, jestli na to nedát prostě nějaký Miata joke, ale ty lidi to stejně domyslí sami. Co půjdou dělat tři majitelé Miat po tom, co dotrčí video? Já nemám ještě Miatu. A ty si ji ode mě půjčuješ. Co jsi říkal o té ruce, jak tam... Mějte se krásně, my se jdeme zahřát. Zatím čau. Čus.
If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a muck, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.